adventní svícny z přírodních materiálů a v různých provedeních získávají stále větší popularitu a slouží jako příjemná alternativa tradičních adventních věnců. My vám ukážeme, jak si takový svícen vyrobit. Máme tady první adventní neděli a ne každý stihl koupit nebo si udělat adventní věnec. Pro někoho je to i docela složité. Proto si ukážeme, jak si na poslední chvíli udělat adventní svícen, který si myslím, že zvládne úplně každý a vůbec na to nepotřebuje nic zvláštního. Stačí věci, které najdeme na zahrádce nebo i doma, a takový svícen si klidně zhotovíme i za 20 minut. Jak budeme postupovat? Aranžovací hmotu si nejdříve rozřízneme na potřebnou velikost tak, aby odpovídala dané velikosti misky. Namočíme do vody a necháme důkladně nasáknout vodou. Je to důležité, protože všechny komponenty, které budeme do misky vsazovat, většinou se jedná o živé materiály, je důležité, aby měly dostatek vody, aby nám nevadly, aby svícen vydržel co nejdéle. Pak už budeme aranžovat. To znamená, že potřebujeme chvojí. Chvojí záleží na tom, co seženeme. Může být smrkové, může být jalovec, může to být tis. Můžeme použít i listnaté rostliny, jako je například brslen nebo břečťan. To všechno se dá do svícnu využít. Ale co je důležité, musíme mít ještě i další věci, které nám vlastně ten svícen dozdobí, udělají ho sváteční a budou velice důstojnou dekorací. Takže tady bych určitě volila malá jablíčka. I takové velikosti, jako třeba jsou jablíčka, která bychom nevyužili v kuchyni nebo vyhazovali. Můžeme použít cibulky, sušená jablka, křížaly nebo sušené pomeranče. To všechno se dá využít a dá se to zvládnout na poslední chvíli. Potom používám i věci, jako je například ptačí zob, protože ten má krásnou černou barvu a dozdobí a dotvoří tu dekoraci. Co mám hrozně ráda, jsou nejrůznější šišky. Nejradši mám ale modřínové, protože větvičky jsou krásně kroucené, vytvářejí nádhernou dekoraci. A co by nemělo chybět na svícnu, je určitě břečťan, protože břečťan je symbolická vánoční rostlina, která dokonce symbolizuje věrnost manželství. Při aranžování svícnu vždycky dbáme na to, aby vypadal dobře ze všech stran. Důležité je, aby miska, která je ve spod, nebyla vidět, protože je bílá. A to všechno obstará vlastně jedle, kterou jsem dala jako základ, protože s ní se velmi dobře pracuje a navíc ona pěkně přisedne podložce. Určitým bonusem svícnu je to, že ho můžeme zalévat, protože hmota, kterou jsme použili, je nasáklivá, už takhle je plná vody a vlastně všechny rostliny, které jsme tam dali a jsou živé, tak nám neuschnou a vydrží v tom svícnu třeba i měsíc. No a potom na závěr ještě umístíme svíčky. Tady jsem volila svíčky slabé, protože by se nám tam silné svíčky nevešly. A vzhledem k tomu, že aranžovací hmota je mokrá a voda se pravidelně doplňuje, nemusíme mít ani obavu při zapálení svíček, že by mohlo dojít k požáru, protože vlastně ta vlhkost tomu zabrání. Z toho důvodu ani nemusíme používat nejrůznější podklady kovové, které se pod svíčky běžně dávají, protože by se nám na takhle malý svícen ani nevešly. Takže z toho důvodu je dobré volit i svíčky slabé, třeba ty k narozeninám, co se dávají do dortů, a úplně postačí. Budeme zapalovat první adventní svíčku. Ať se vám svícen podaří a přeju krásné Vánoce.